Tak v zimě je příroda poměrně skromná, ale přesto, když víte, co hledat, můžete najít úžasnou věc na spadlých bezinkových větvích, houbu, která se nazývá jedášovy uši. Ona vypadá takhle malička, ale pak když se povaří, tak ještě několikrát nabide, má nějakou výživovou hodnotu, je skvělá do jídel. A my si teď tady do polívky, jaká ta jidášova ucha, nazbíráme. Je tady toho poměrně dost, hodně vyschlé, ale to vůbec nevadí, s tím si potom kotlík popere. Je nádhera. V přírodě i v zimě, při troše trpělivosti, když se projdete po okolí, můžete najít spoustu poživatelných rostlin, které při troše trpělivosti a času, který tomu věnujete, můžete nasbírat docela slušnou porci jídla. Tak já jsem momentálně teďko na lovu. Hlavně se zaměřím na to, abych se podíval po nějakých kopřivách. Tady koukám, že budou i nějaké sedmikrásky, které se dají využít. Vidět. Takže podívám se i po dalších, tyhle ty květy dodávají jídlu takovou příjemnou peprnost, nehledě na to, že mají i výživovou hodnotu. Tak podívám se po dalších. Tak, našel jsem teda jenom dvě, ale tím se člověk nesmí nechat odradit, dá se hledat dál. Nikdo neříkal, že je to rajská zahrada. To mladé výhonky kopřivy. Ta se dá do jídla velice dobře využít, má takovou zajímavou chuť, často se využívá i do nádivek. Tady je toho poměrně dost, takže z toho bude docela slušná porcička. Další rostlinka, kterou si můžete skvěle zpestřit jídelníček, případně i čaj, tak je takovýto trojlístek, jmenuje se šťavel kyselý. Je to skvělá rostlinka na osvěžení, jídlu dodá takový šmrnc. A já osobně jí mám hrozně rád. Tak, vracím se z lovu. Po kapsách mám poměrně slušný množství kopřivy i sedmikrásky, trochu šťavelu, nějaký ptačinec, žabinec. Myslím, že na solidní polívku by to mohlo stačit. Takže do jídla, který si můžete připravit i v zimě, protože s tím má hodně lidí problémy, patří i takovýhle teda ty naše nazbírané jedášové uši. Oni jsou většinou suchý, takže se musí dát namočit. Ono i z malých potom nakonec budou takovýhle velký. Jo? Každopádně se to bere i s různýma s tím dřevem a to je špatný, jo? Takže vždycky musíte ty uši probrat. Tady to je například vidět, že je tady takovýhle dřevo, takže to potom odtrhnu anebo uříznu. Tady to vyhodím, to nepotřebuju a akorát takovýhle čistý, krásný uši, který si můžu samozřejmě nějak potom natrhat jinak ještě. A přidáme si to teda do toho našeho jídla. Takže takhle máme jedášovy uši, je jich opravdu hodně. Tady máme nějakou tu zeleninku naší, to jenom přesypu. Tak. Zaliju to vodou, povaříme, uděláme si z toho takovou polívčičku jakoby. Tak polívku už máme převařenou. Se nám to krásně vaří. No a teďko teda nezbývá nic jiného než jíst.
akorát se to křoupe. Hm? Kurva. Horký jako. Tak to. Je to horký, ale není to teda nic moc chuť. Nicméně prostě takhle se dá něco najít i v zimě a samozřejmě užívá se to. Není to nic extra, ale jde to. Takový vývárek, no.